Dnes máme 20. září a jak vidíme, kostel už je opravený, fasáda je hotová. A zde se už díváme na fasádu kostela z té vnější přední strany. Pořád se opravují věže kostela, na kterých je lešení. A teď se podíváme dovnitř do kostela. Chorové lavice jsou již opraveny a zakryty. Nádherně prokoukla intarzie. A teď se připravuje instalování už zrenovovaného nosiče na hlavní obraz představující narození Panny Marie, který se bude zpátky dávat na hlavní oltář. Nádherně zrekonstruovány malý varhany, které ukazují svou krásu právě, když na ně svítí sluníčko. A pohled do ještě neopravené lodi kostela. A takhle vypadají již zrestaurované chorové lavice, které jsou momentálně zakryty, aby se zachovaly před případným prachem a další výmalbou kostela. A zde již vidíme pohled na právě rekonstruovaný královský plášť hlavního oltáře, na kterém se pak bude nacházet obraz narození Panny Marie. Tak zde se nacházíme před hlavním oltářem, na kterém se opravují třásně a ten královský zmiňovaný plášť. Není to žádná lehoda tady stát, ale stojí to za to. Na to, že se tady procházejí restaurátorky ženy, tak musí mít velkou odvahu. A zde už je krásně upravená kazatelna. I na kazatelně krásně prokoukla zrestaurovaná intarzie. V pravé loční lodi probíhá rekonstrukce oltáře svatého Norberta, který pak bude umístěn na obraz narození Panny Marie na hlavním oltáři v presbytáři. A tady v boční lodi jsou už zakryty kostelní lavice pro farníky. Některé zrestaurované, některé ještě ne. Ty zrestaurované jsou právě tady. A nyní už vstupujeme do jedné z věží kostela, kde právě probíhá rekonstrukce. Tady se dělá dlažba, ale celá věž je už nádherně vymalována. Názorná ukázka, jak si restaurátor pohrál s barvou varhanní skříně, která předtím byla úplně šedá. Je 12. října a my se díváme na opravenou fasádu v Mariánce v malé zahradě vedle kláštera. Krásně opravený větrací okénka do hrobek pod kostelem. Je 12. října a zde už je pohled na rekonstruované věže kostela. Pohled na zadní plášť kostela, lešení se odnáší. Dnes je 1. listopadu
a my se díváme na pokračující práce v Opatském kostele. Tady leží blahoslavený Jarloch, už opravený. A tady svatý Norbert s Tanchelmem se svatým Augustinem. A tyhle ty sochy jsou, zdá se, již opraveny a budou umístěny na hlavní oltář kostela. I boční lodě kostela jsou již vymalovány a nádherně opraveny. Co je novinkou, že podél zdí v bočních lodích jsou už nově udělány ohrádky nebo dřevěné oplocení. Zde vidíme zrekonstruované lavice pro lidi v kostele a nové oplocení zase v boční lodi kostela. Nádherně vyřezaný ze dřeva. A tady se už připravuje oltář svatého Norberta, na kterém se pořád ještě pracuje a je tady postaveno lešení. Na kůru se už připravují velký varhany, skříň, která už je po renovaci nádherně opravena.